Čau lidi, já jsem Filip, vítám vás u nového videa a dneska to máme Wobbly Life a dneska teda zahájíme sérii z Wobbly Lifeu a já si myslím, že se rovnou můžeme pustit do toho, takže já bych vzal první quest a šel bych ho teda splnit, což znamená, že co mám dělat? Jo, mám dojet pro želé, jo. Takže jedeme pro želé, což znamená, že jedeme pro želé, no. Akorát asi máme za tou šipkou. Pojedu za tou šipkou. A teda počkejte, jak se dělají jak mám zvednout ruku? Tam do šoupu. No. Je, hele, dárek. No, takže to tam teda nějak došoupeme. A jak jsem říkal, bude z toho série, bude z toho víc dílů. Jo, takhle si dělají ruce. Takže teda vlastně se můžete těšit na sérii z Wobbly Lifeu, koho baví Wobbly Life. A budu moc rád, když na tomto videu zanecháte like, odběr. Neskutečně mi tím pomůžete. A vlastně my to teďka teda dovezeme zpátky. Zkusíme skočit. Jdeme skočit přes most. Jo. No nic. Takže já mám lampu tady takhle zapíchlou. Jsem se zapíchl do auta lampu. Jsem zase naboural. No nic, takže jedem mu dovíst to želé. A budeme teď dělat tady rozhodně víc prací. Myslím, že je tady i rozvážení pici. Je, hele, peníze. A dostáváme takhle za to i peníze. A vlastně si můžeme kupovat různé věci. Jen tak jsem vám vysvětlil. Je, hele, další dárek. Kdo nezná Wobbly Life. No. Takže abych to viděl. Já se půjdu asi převlíct k babičce domů, která mě právě vykopla z domu. Doufám, že si mě nevšimne. Dobrý, neotáčí se. Takže si mě asi nevšimla. Kde je skříň? Se podíváme semka. Tady je koupelna. Tady možná? Jo, tady. Tak, dáme si teda na... A co kalhoty? Ty mi nedal. Takže tady budu chodit Tady budu chodit se želé na hlavě a s tričkem a kalhoty žádný, jo? To je teda hra, no. Tak ale furt lepší, než tady běhat nahej, jako jsem běhal před chvilkou. No jo. No, teda. Dojdu to tady si uložit své penízky. A asi bych si šel nakoupit nějaký outfit teďka. Takže se budeme podívat do obchodu, jo. Co je tohle? Jo. Dobrý, tak máme turbo. Že bychom měli dvojitý turbo. Jo, Počkat, můžu s tím letět vzhůru. Prosím. Jo, já letím. Tak jsem se nějak dostal do druhého patra. Záchody. Jdeme se podívat na záchody. Počkej, já jsem šel na dámský. Jdeme na mužský se podívat. Tady jsou fakt záchody. Jo, dárek. No. Cosmic Clothing. Jdeme si teda koupit nějaký to oblečení. Máte tu vlasy? To nejsou vlasy, jsou nějaký holčičí. Pytel na hlavě. Tady je maximum, ježiš. No, mají tu nějaký tričko. To se mi líbí. Tak, takhle oblečení máme. Nice. A jdem se koupit ještě nějaký vlasy, jestli tady mají. Tady mají snip and style. Tak se jdeme podívat na nějaký vlasy. Jo, že bych byl babička? Slušelo by mi to. Bo co tu mají? OK, tak budeme vypadat takhle. Akorát nedají se tady nikdy nabarvit vlasy, protože mám v realitě hnědý. Tak bych jsem měl mít docela dye shop. Hnědý vlasy, takže se podíváme sem.
Jo, budu děda starý. No. Tak, jdem se nějak nabarvit na hnědo. Tak to je asi dobrý. Nice. Tak máme nakoupeno. Takže mám svůj outfit a teď se jdeme podívat ještě na nějaký práce. Co tady jsou? Já se chci svíst. Joho. Nevadí. Tak jo, jdeme. Tady jsou žvejky. Já chci žvejku. Hej. Dejte mi žvejku. Já chci žvejku. No, tak za to, že mi nedali žvejku, jim tady ukradnu vozík. Tak, a už se bez vozíku, haha. Počkat, ale jak ho naložím? Jsem mi dobře zasek. Jak ho naložím tady do toho auta? Počkat, hop, hop. Tak, ne, sakra. Chci vozík na auto. Bude sedět vedle mě. Bude můj kamarád. Jo, jedeme s vozíkem. Ne, kašlu na to. Na vozík kašlem. Jdem se podívat tady na další práce, třeba tady na mapu. Co tu máme? Rozvážení pici, burgery, nemocnici. Tu bych si nechal na nějaký, když tak příští díl, tu nemocnici. Oh yes. Ale já bych to viděl tak, že budeme rozvážet pizzu. Jo, já bych šel rozvážet pizzu. A nějakým příštím díle si třeba dáme nemocnici. Můžete když tak napsat do komentářů, co by mělo být v příštím díle. Tak jo. Tak jo, bereme pizzu. Kam ji dáme asi tady do toho auta, nebo... Že tady máme i takhle jakože přímo auta na pizzu. Ale my na to máme čas, aha. Jedem. Na to máme dovíst. Asi tam ke vlaječce zase, ne? Jedem. Kde to je? To je tady nějaký zábavní park? To je zábavní park? Jo, to chci tady dovnitř. Počkej, tady je automat. Jo. Aha! Tak si to dáme rovnou do automatu. A pizza outfit. Hustý. Tady bych se taky rozhodně někdy podíval. Tady na to. Ten zábavní park. No, každopádně, bych se šel podívat ještě na nějakou práci, která tady je. Tam je policejní stanice, taky by tam mohlo něco být. Tady banka. Já bych chtěl někdy vykrádat banku. Disco! Jdem tančit. Jdeme na disco. Halo, pane, můžu tady tančit? Jo, můžem. Dobře, takže asi, když se to bude načít, nebo asi, když to bude mít nějaký čtvereček a kolem toho ještě čtvereček, tak na to nesmíme, ale až to bude celý svítit, tak asi na to můžeme. No, dobrý. Jo, už to chápu. Takže my musíme počkat prostě, až kolem toho bude zelená čára. Kolem těch, co se rozsvěcí. A možná se to bude postupně zrychlovat. A tam nahoře máme asi procenta, jak nám to jde. A třeba za to dostaneme zaplaceno. Hele, ten děda tady má úplně stejný tričko jako já. To nestih. Dobrý. Další. Snad dostaneme tady tebou sucma. Von. Nebo ty jsme se asi mohli koupit tam, jak jsme si dělali ten účes, že? No, nevadí. Takže, jak dlouho to sakra? My tam už máme plno na té tabulce. Já chci mít afro, jako má von tady. Já chci afro. Sakra. No tak teď jsem to hodně pokazil. To ne. Co musíme napravit. Budeme nejlepší tanečníci na této podlaze. Jo, já se vypnul. Jo, já tam prostě skočil, jsem ležel. No, dobrý. Máme to plný a jak dlouho to ještě bude? Dobrý. Asi jo. No, dobrý. Tak to zvládáme zatím dobře, ne? No to, že jsme to párkrát pokazili. Tak bych řekl, že to je dobrý.
Já bych řekl, že asi už hotovaná. No, tak ještě ne. Co teď? Dobrý. Hop, hop, hop. Tohle je prostě jenom o tom, že se hejbáte na nějaký políčka. Tak další. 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 Jo, tak asi dobrý. Totálně dobrý pohyby, děkuju, i když za mě to asi vypadalo jinak. Ta 3 letí celá taneční podlaha, no nevím, $40, tak na to, jak to bylo dlouhý, tak jako nevím. A disco oblečení, to si jdeme někam uložit. Tam je nějaká hvězdička, to je nějaký borec. Tak tady fakt možná, ale si můžeme vykrádat banku. To podle mě budou nějaký quest asi. Mi dá a my asi budeme vykrádat banku. Za to bych si nechal taky na nějaký příští díl. Si uložíme peníze do banky a já bych to viděl asi tak, že tady se s váma rozloučím. Uvidíme se u dalšího dílu Wobbly Lifeu a zatím čau!